tomto odlehlém koutě západního Tibetu leží ruiny tajemného království. Významné a bohaté tibetské království najednou zmizelo téměř beze stop. Království, jehož armády se báli všichni sousedé, které kdysi dominovalo obchodu se zlatem, hedvábím a kořením mezi Indií a Čínou. S pohádkovým bohatstvím a velkým náboženským významem. Bez tohoto království by tibetský buddhismus před staletími zanikl. Gugé, ztracené tibetské království. V úterý v 21.50 na CS History.